Ahoj mládeži, moc vás zdravím. Mluvíme o střádání pokladů v nebesích a podle blahoslavenství Pána Ježíše, která vyslovuje v kázání nahoře, je zřejmé, že se to týká především lidí, kteří mají tu charakteristiku, o kterých mluví ta blahoslavenství. Dnes je před námi blahoslavenství, buďte milosrdní, nebo blaze milosrdným, nebo do něj dojdou milosrdenství. Možná někdy milosrdenství vnímáno jako slabost, jako to, že člověk je slabý, že sleví, třeba z toho, aby se pomstil někomu, aby vykonal někým nějaký, řekněme, trest nebo něco podobného. Jsme vybízeni k tomu, aby naše milosrdenství vítězilo nad soudem, aby milosrdenství vítězilo nad odsuzováním druhých lidí. A to je něco, k čemu nás směřuje Pán Ježíš Kristus a říká, že je to cesta, která vede k velkému pokladu v nebi, že je to cesta Boží, protože i Bůh sám se nad námi smiloval. On nás mohl odsoudit za naše provinění, za naše hříchy, prohřešky, ale místo toho on zvolil cestu milosrdenství. Skrze oběť Pána Ježíše Krista nám odpouští, smilovává se nad námi a dává nám svůj milost, své milosrdenství. Milosrdenství není zadarmo, něco stojí. Božího syna to stálo život. Když my odpouštíme, tak nás to stojí to, že se vzdáváme pomsty toho, že někdo, kdo nám způsobil utrpení, že to utrpení padne i na jeho hlavu, aby zakusil, co všechno zlého pro nás udělal. A tak je to něco, co je pro jakoby nesouměrné nebo nesouřadné s tím, co se děje tady na této zemi, protože tady často právě platí ten zákon, co ty si provedl mě, tak to já provedu tobě. Nechci tím říct, že je to něco, kdy opravdu zcela rezignujeme na spravedlnost, že propustíme všechny zloděje z vězení a všem, kteří kradou, dáme milost a podobně. To v žádném případě, to tak prostě není, ale mít přístup k lidem, který je přístupem milosti, tak jak má Pán Bůh, je opravdu něco, co si Hospodin velice cení, protože je to stejným směrem jako jeho srdce. A tak vám přeju, ať u vás ve vašem životě se projevuje to Boží milosrdenství, které pak přichází to milosrdenství naše k těm ostatním lidem a stává se ukazatelem k Pánu Bohu. Mějte se krásně. Ahoj.